Mým dnešním hostem PVP rozhovoru je Jaroslav Wagner z týmu Sleep Team, který tvoří bulánky. Ahoj. Ahoj. Vítej po druhé u nás. <laughs> je to po nějaké době a jak se cítíš? Máte bulánky venku, Early Accessu, tak... Jak se cítím? No tak cítím se dobře, bulánci jsou už v Early Accessu konečně a tak jako můžeme pokračovat v práci tentokrát už za asistence těch, těch fanoušků. hned na začátek, tady mám pro tebe takový jako překvapení, jeden klip, který si tady pustíme. Ani nejdou jako přemapovat klávesy, no. Jo, jo, to, je taky dost důležitý, no. No, těch vlastně věcí, které je potřeba vyře vyřešit tam spousta ještě, no. Hele, jako výváři, jsou v klidu, mají sedm míčů, proč by se snažili? Pak se poradí. Ty vole, prostě, já bych dal mega do té hry a prostě bych zbytek užíval. <laughs> <laughs> Já si myslím, <laughs> že chytří jsou chytří, tak to tak udělali ty vole. Yes. <laughs> prostě kolik se vybralo? Poldu, ale poldu zvládli udělat za nějaký 1,5 až 2 miliony, myslím. Mm. Tak jako bulanky zvládnou za jeden a zbytek si nechají ty vole a jedeš na Los Plážos. Ne, si že úplně vyčilený, přesně tak. A budeš se smát lidem, ty vole, prostě, že byli naivní. <laughs> Taky cesta, ty vole. Ještě, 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 hlavně, když jsou takový lidi jako Čeky, co za to dají osmičku I jdou čo? na dubbing, čímž jakoby zpromujou ještě tu hru, což Ach. by jako je stálo to promo více než osmičku, ale ještě ty jsi jim dal osmičku za tak skvělý promo, ty vole, on se musí smát a užívat si. Já půjdu kámo, já půjdu kámo, do kouta normálně, ty vole. Takže co, dáme stranou tu věc, že samozřejmě v tom videu a v tom klipu padlo spousta nesrovnalostí, které se neslučují s vývojářským životem. O tom si budeme dneska povídat. Ale zajímalo by mě ta první otázka, která si myslím, že je zároveň tou nejnáročnější. Co se stalo? Samozřejmě už to tady jednou zaznělo. Bylo potřeba zaplatit nějaké poplatky startovači, nějaké poplatky za převody peněz, nějaké daně. No pak samozřejmě tady byly ty odměny, které jsme jako naslibovali těm lidem a který jsme chtěli jako předvízt v té v nejlepší kvalitě, který, který mohli dostat. Byly tam třeba takovýhle cínové sošky, že jo? to je taková zajímavá kuriozitka, že vlastně téměř na konci kampaně ta cena cínů vzrostla asi o 50%. Ale, ale tak, tak byly tam nějaký krize, které jako postupně ty, ty ceny ještě jako navršily. Takže nám z toho ve finále jako zbylo nějakých 40 A pokud se bavíme o tom, kam se podělo 40 tak ty šly samozřejmě do vývoje. Nikdo si nekoupil žádný auta nebo ne, nezmizel na dovolenou. A začali jsme schánět prostě, tým, protože my jsme tým měli, ale připravený na, na jako úplně jinčí tempo. Ta kampaň nás jako vyhypovala tak, že bylo potřeba jako těm lidem neustále něco jako dál a dál slibovat a tím rostla hra a tím pádem jsme museli jako začít schánět i větší tým. Jenomže u nás, a to ty určitě víš, <laughs> není úplně tak snadný schánět ty lidi, že jo? Jako když chceš nějaký senior grafiky, když chceš nějaký dobrý programátory, animátory, tak to prostě jen tak neseženeš, jako. Nemůžeš, já vím, že tady možná zaznělo i, že se to dá zvládnout za víkend, nebo za... <laughs> uh, ale... Tak samozřejmě, o tom nikdo nepochybuje, že <laughs> ano. ano No. To byla ironie lidi. <laughs> díky, díky za upřesnění. <laughs> no, tak, takže ty lidi samozřejmě jako už to nedělají jen tak, jako že, že je to uh, nějaký koníček v neděli po pohádce, musí to hmm. prostě dělat uh, ve svém uh, normálně full-timeu a, a, a dostávají za to odměny. Že jo? A když si pak spočítáš, kolik takový odměny jako vyjdou, za roční vývoj, tak zjistíš, že to vlastně vůbec není moc. Ten náš odhad toho je uh, nějakých 3,5 milionů, nevím, jestli to je správně nebo špatně, to, to jsme od vás zatím nezískali, tu informaci 3,5 milionů korun, který by mělo být čistě na ten vývoj uh, té hry. Není to ale poněkud zvláštní hospodaření, myšleno tak, že prostě za teoreticky, pokud se bavíme opravdu to, co jste vydali na Early Access, protože půjdeme konkrétně po těch věcech je hrozně zvláštní kontrast vidět tohle za 3,5 milionu. Je to tak, nebo je to, je to míň, je to, nebo jsem úplně vedle, nebo jaká je vaše představa toho, co ten Early Access měl představovat, protože spousta hráčů je zmatená. Tak já chápu, že jsou zmatený, ale doufám, že s náma budou komunikovat, aby jsme jim to vysvětlili. Tady to je třeba jeden způsob komunikace. <laughs> ano. <laughs> Uh, nebylo to 3,5 milionu, říkám, vyšlo to nějakých 2 miliony 900 tisíc, který mohli jít do vývoje a to, co šlo do early accessu, uh, to je vlastně jenom to, co je uh, jako vidět, že? Ale v té hře je toho mnohem víc a samozřejmě ta hra není stále hotová, je to early access, takže jako i, i dva, um, 2 miliony 900 tisíc nešli jenom do Early Accessu, ale šli do celé té hry. Takže on tam vlastně už teďka uh, je ten multiplayer, jenom není uh, online multiplayer, jenom není zpřístupněný. On tam teďka je editor, jenom není zpřístupněný. Není to chyba? Myslím, teď samozřejmě nám se to kecá. Já jsem to říkal i v showtime, takhle prostě s lidmi jsme se o tom bavili, co si o tom myslí vlastně komunitě, ale Přesto se musím zeptat, není to chyba i do early Accessu bez těchto feature, které jsou strašně podstatní pro dnešní moderní jakoby, gaming svět? Je to chyba asi, ale jako, my jsme jako nechtěli zrovna tyhle věci těm, těm lidem ukazovat v takovémhle stavu. Jako, to, jako online multiplayer? Online multiplayer. A to mají je. prostě i dneska v opravdu mm, prototypové hry. No, je to by neměl být takový problém. Promiň, že tě smažím, ale to by neměl být takový problém. To by nežím. neměl být problém. Udělat čtyřsměrovou střílečku na jedné ploše se čtyřma hráčema online. V moderním světě, kde máme Epic Store Services, Steam Services, který tuhle tu online službu zastupují. Promiň, to je, je to důležité, aby to někde zaznělo. Tyhle ty knihovny a věci tady jsou k dispozici, máte tu, tu tutoriály a rozhodně jste dostali dost času na tohle implementovat jako jednu z prvních věcí. Nebo se mýlím? Um, podle mě se mýlíš? <laughs> uh, jednak, uh, ty bulánci jsou jako uh, ve spoustě věcí fakt specifický. Jo? Uh, to, že, to, že vidíš uh, uh, všechno, všechny reagovat okamžitě na, na jedný té ploše, uh, vidíš ve chvíli, kdy vystřelej a kam to letí. Jo? My jsme třeba koukali, jak to, jak, jak, jak takový typ, ty prodlevy uh, řeší třeba. Další hry, které to a to jsou buď jako takové hry, které jsou třeba tahovky, nebo um, um, nebo vůbec třeba nezobrazují střely, jo? jenom prostě střílíš a on je mrtvý. Tak střela se většinou řeší u multiplayerových her abstrakcí, to znamená ty vypočítáš že na jedno, jeden člověk, jakoby server vypočítává, co se stalo s tím hitem a s tou střelou a následně ta hra se snaží to vizualizovat. To je jenom taková ta věc pro diváky, aby jako věděli, že jsou dvojí přístupy. Pak vy jste teda zvolili ten reálnější přístup, což je, že vytrekujete trekujete jednotlivý střely. Ano. Je to... Dobře, tak jo, děkuji. vysvětlení, ale jako, je, to, je to potřeba pro takovouhle hru? A myslím si, že je, protože to je vlastně to, co ty potřebuješ mít neustále přehled o tom bojišti jako kam, co letí, odkud na tebe co letí. A pokud Aha. tam máš těch hráčů 8-12, tak musíš vědět, jestli na tobě ty střely letějí. Oni nejsou jako tak rychlí, takže ty máš čas jako před nimi reagovat a ustupovat. A jak říkám, ten multiplayer, jako tam je a je funkční, jo. Ale, ale, ale prostě my jsme to těm lidem chtěli zpřístupnit, až když jako se pod to budeme moc podepsat. Jo? Pořádku. Takže co byl ten cíl Early Accessu? Který byl podle nás špatně komunikován, protože evidentně lidi očekávali něco jiného. A cíl Early Accessu byl ukázat hlavně těm skálním fanouškům, že to jsou pořád ty bulánci. Mm -hmm. Takže, takže jsme sáhli, Uh, nejspíš uh, to byla chyba k těm třem známým levelům a chtěli jsme jim ukázat, uh, že, že jsme to jako dostali dál, mu komůrku, že jde rozbíjet, že v továrně uh, tě může rozsekat stroje a vyskočí zombí, uh, že, že tam jsou prostě další takový vychytávčičky. Diskotéka má vertikalitu, že jo? Tak to je... Diskotéka, tam se dá výjíždět na sloupech, uh, světla jsou v pohybu. Bude tam i kouř, který jde z té budky. A máme tam tři skladby, které tam prostě jako se různě střídají. A Takže jsme jim chtěli ukázat, že jsou to vlastně furtibulánci, ale že se mají jako na co těšit i do budoucna, to vlastně z toho nevyznělo. Jako je pravda, že kdyby jsme tam dali nějaký level, který který ještě neviděli, takže by třeba si řekli OK, jo, ale zrovna tak si mohli říct, no jo, ale kde je tam ten level, že? A my už... tak jako máte tam přeci okýnka, nechci radit, ale zrovna v těch okýnkách se daly vysklínovat nějaké jakoby přípravě, čeká coming soon, a to, nějaký věci, aby tam byly, jako byly vidět, že tam to jsme Dělali, tak dělali. tam jsou prázdní okýnka, není tam jako vidět. Že ne, co jen, myslí, v přímové hře. Přímové hře. jo, ty myslíš přímo ve hře. Přímo ve hře. Jde o to, že ta prezentace pro ty hráče, když jsem teda hráč, který si zaplatí early access a přijde, tak vidí tři levely, čtyři, čtyřsměrovou střílečku, která pro a teď je důležité, na koho vlastně míříte, protože jestli to je proto, že jste chtěli dát early access těm lidem, kteří milují ty bulánky tak, jak byly, jako postaru, tak si, my, tak, si myslím objektivně, že to jste splnili dobře. To tam je. I když množí se dotazy a vlastně komentáře, že ta původní verze, že když si ji zahrajou teď tu původní verzi a tuhle, tak radši hrajou původní. S čím si to vysvětluješ? No, já si to vysvětluju tím, že ta hra není hotová. My jsme. Jasně. <laughs> My jsme ji vydali s tím, jako mohli jsme ji samozřejmě, jako mohli jsme díl čekat a mohli jsme ji nakonec vydat, až bude vymazlená, ale pak už by tam nebyla ta komunikace s těma hráčama, kterou jsme si od toho od začátku slibovali. Teprve teď to pro nás začala být ta, jako ta zábava, že ty lidi píšou, líbilo by se nám, kdyby Bulánek byl na začátku dvě vteřiny chráněný. A, a my, to, my to do té hry jako dáváme, protože Uh, protože si to třeba taky myslíme, uh -huh. ale uh, jako vydat to a pak říct, hele, s tím už se nic neudělá, uh, tak, to, tak my ty bulánky hodláme jako dostat do fáze, kde se to bude líbit všem, uh -huh. s pomocí těch lidí. Uh, je spousta vývojářů, který mají za to, že, že mají patent na, na, na to, jak ta hra bude super, nejlepší a budou se v tom utvrzovat ve dvou jako doma. Ale, ale, my máme zkušenost právě z, z, toho prvního projektu, kde taky jako byla z začátku jenom jedna brokovnice a lidi prostě si začali psát o víc zbraní, tak jsme je tam přidali. Jenom otázka, která se objevuje v komentářích taky. Fair, to, co říkáš, dobrý, proč to nevydat zadarmo jako, jako, demo? Proč to nedat zpřístupnit? Proč to musí být early access v tohletom stylu? Ještě kešímu za 15 euro s tím obsahem, který když porovnáš čistě objektivně s dalšími hrami, které jsou za 15 euro na Steamu v Early Accessu, tak nabízí dlouhý stovky hodin zábavy. Ta konkurence i v Early Access hrách, pozor, je velká. Je potřeba, aby to bylo zase někde řečený. Jo, jo tak... Dělali jste si research na to, kolik stojí ty hry, že jo, v ano, Early Accessu. Ano, ano. Tak to by mě zajímalo, čím si to opodstatňuješ. Co teda kupuju v Early Accessu za 15 euro? No, kupuješ... <laughs> za 15 euro kupuješ bulánky. Tři a to, a to, že jsi v early Accessu, tak, tak to ti umožňuje se podílet, spolupodílet na tom, na tom vývoji. Pokud, pokud tohleto jako některý lidi těžko chápou a pak vznikají takovýhle hodnocení, tak, mě to, tak nás to samozřejmě mrzí, ale radíme jim, ať ještě jakoby se trvají, ať třeba to teda chvíli nehrajou, jako jestli, jestli jim vadí, že ta hra ještě není v takové fázi, jako očekávali, ale my věříme, že ta hra bude skvělá. My, my jsme přesvědčení, že už jako má dobře našlápnuto a že, že s každým updatem jako se, se, zlepšuje. Vlastně jeden update už vyšel, udělali jsme tam spoustu úprav, oprav na základě, na základě těch reakcí těch lidí. A další update chystáme hmm, do konce tohoto týdne. Jsou to opravy na základě toho, že jste vyloženě přidali, na základě feedbacku, který jste dostali, anebo jsou to opravy, které spíš vycházejí z té určitý nedočkavosti to vydat to nějaké určité datum, který jste si stanovili. Protože jsou je dvojí metr, jak se na to koukat. Uhum, uhum. Takže ten patch přináší co? Je to prostě polishing věcí, které ale měly být polished už při vydání, anebo tam jsou nové featurey? Uh, tak ten první update, ten, ten asi žehlil hodně uh, těch věcí, které uh, nebyly jako ještě v tom stavu. Mm -hmm. uh, taky uh, to bylo prostě tím, že najednou se to nainstalovalo na x zařízení a uh, začaly nám chodit prostě uh, záležitosti, o kterých jsme nevěděli, které nebyly vysledovatelné na, na těch našich jako. Takže, takže bylo potřeba jako pečnout uh, ty, ty, věci, které uh, který třeba um, byly chybový. Ale uh, byla tam i vlastně uh, jako nová funkcionalita, uh, nové věci a ty přibydou uh, jako teďka hlavně s tím dalším updatem, jako jak jsem třeba zmiňoval ochrana bulánka nebo lepší UIčko po straně. A to jsou ty věci, které jste si neuvědomili, že by vlastně ani nevznikly bez té zpětní vazby. Uh, ano, ano, jako, jako možná, že by vznikly, Jasně. protože jako tím, tím hraním samozřejmě člověk na, m, m, jako přichází na to, že by to šlo ří, mm. uh, řešit uh, líp, ale, ale to, že to máš ještě potvrzený od no, hráčské komunity, tak uh, je vlastně větší argument to udělat třeba už teď a třeba trochu jinak, než si to plánoval. V našem předchozím rozhovoru si mimo jiné zmínil, že vám peníze ze startovače vyjdou právě do vydání Early Access verze, což jako nastalo. Takže ten předpokládaný odhad nějakých 2,9 milionů, co si tady teda ty zmiňoval nakonec, co zbylo na vývoj po odeštění odměn, tak když teď vyšla ta hra v Early Accessu a podíváme se do Steam databáze, tak to nevypadá úplně dobře z hlediska financování. Jak to vypadá? Protože abych teda dal do kontextu, v den vydání jste měli teda 234 hráčů, teď jich máte denně 18 lidí a to ještě nevíme, jestli část toho nejsou vývojáři, protože testujete. Takže vlastně z toho 62% máte pozitivních recenzí, což mimo jiné zabraňuje, podle našich jakoby, nějakých úsudků, zabraňuje tomu, aby se třeba zahraničí tam Early Access prodával. Takže jak to vidíte vy? Jak to vidíš ty z hlediska prodejů? Je to tak, že stále máte teda peníze, nebo je to tak, že naopak jako je to v háji a teď máme čekat, že se to nedodělá. Ne, no, v háji to není, ale jako je samozřejmě potřeba hledat jako další jako možnosti financování, protože, jako, jak už jsem říkal, ta hra něco stojí. Je potřeba ten tým, který jsme nalodili, dál, dál, živit, protože jako hodláme tu hru samozřejmě dodělat. A věříme, že, že i to hodnocení se bude časem jako zlepšovat. A jak říkám, jako přidání multiplayeru a, a podobných feature, třeba ty lidi do toho znova a rádi naskočí, zjistí, že, že třeba ta hra má co nabídnout, i když si to třeba ze začátku nemuseli myslet. Jenom otázka, jak? Myslím jak to hodláte řešit z hlediska toho early accessu, protože stále jsme jako mi neodpověděli na tu otázku, kde na to vzít ty peníze. Vy budete hledat nějaký další alternativní zdroje a myslíme to tak, že budete pracovat na, že, nebo že spoléháte jenom na tom, že vyladíte tu hru natolik, že se začne prodávat automaticky na tom Steamu, že si to lidi řeknou, a nebo je to právě, že tady budete dělat nějakou druhou vlnu startovače, nebo... Ne, ne, určitě druhou vlnu startovače <laughs> dělat nebudem. Uh, jak říkám, máme, máme jako několik, několik způsobů, jak, jak, to budeme dál financovat. Takový, tak, takový, plán jsme měli už vlastně, když jsme šli do toho startovače, protože jsme nevěděli, jak to, jak to dopadne. Mm -hmm. Akorát jako bych tady nerad ty, ty metody a způsoby financování nějak, uh, nějak rozebíral. Jo? Pořádku, to samozřejmě. Schovej si, co potřebuješ. <laughs> Je jde jenom o to, jak to, jak dostat do toho kontrastu s, těma, s tím, jak to teď prostě vypadá. Samozřejmě to nemá vyznít ode mě tak, že vám nedržíme palce, jako myslím si, že hromada lidí a i co se tykoliv dívá, tak naopak je jako my na vaší straně, to, že jsou slyšet komentáře že vždycky ty negativní hodně, to asi všichni víme, jako dobře, jako vývojáři, ho to musíme spolknout tu pilulku, že, jo? <laughs> že i já se necítím lidi úplně dobře, jako pokládat všechny ty otázky, ale <laughs> co se dá dělat. <laughs> Jak to cítíš ty, jako Jaroslav? Jako když jsi zahrál tu early access hru, dokážeš se vcítit do těch hráčů, co vlastně oni cítí z toho, proč teda se jim nelíbí případně ten stav té hry, s čím jste šli ven? Už mám pocit, že bulánky snídám a <laughs> bulánky mám v hlavě, jako bulánci jsou všude a žijeme tím celý tým. Ten pocit jako za mě, je, že se to vyvíjí tím směrem, který jsme chtěli. Jako, to, že, to, že byla hra vydaná malinko dřív, než, než bychom si třeba přáli, to bylo asi z ní i patrné, ale my jsme chtěli stihnout trošku ten, ten check game week. No a jako, jak to cítí hráči, tak hm, jsou tam samozřejmě hráči, kteří jsou nadšení, kterým se to líbí. No a pak je tu kritika. A my jsme jako vlastně kritiku očekávali. My jsme očekávali konstruktivní kritiku. Přišla konstruktivní kritika? Přišla, přišla, konstruktivní kritika, která opravdu, jako, kde ty lidi raději, co si myslí, že by mohlo fungovat, co, co je mrzí. A, a my, my, to všechno jako sbíráme a snažíme se z toho jako vybrat to, co bude třeba v tom následujícím updateu. No pak přišla kon, nekonstruktivní kritika od lidí, kteří jako třeba nepochopili nebo očekávali něco jiného od toho Early Accessu. A jak říkám, no, poprosil bych je, aby vydrželi a třeba s nějakým dalším updatem nebo s vydáním plné hry, když teda je dráždí nehotová hra, tak ať si to zkusí zahrát znovu, třeba změní názor. Někteří hráči byli překvapení, že ta hra vypadá přeskinovaně. Že to je, že jste vzali starý bulánky a nakonec jste je hodili do HD, jak se říká, do 3D, do 3D prostoru. E, to znamená, můžeme potvrdit, že z vaší strany byl záměr opravdu dělat remaster té staré hry. Nebo tam došlo někde k tomu, té komunikační zase nějakému nějaký šumu, že část lidí čekala něco trošku víc? Mm, tak to, že uh, vlastně každý od toho má nějaký očekávání, to, to jsme samozřejmě věděli. A, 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 to, že je to reskin, to, to, je takový jako legrační. To, <laughs> <laughs> jsme vlastně si to vytiskli a dofoukli, jako ono to pak vypadá a takhle. <laughs> ne, tam bylo potřeba, a, a tam bylo potřeba to nejenom jako převést do 3D, ale vlastně najednou vymyslet i spoustu věcí, které který nás nenapadly, nebo napadly, ale bylo potřeba je vyřešit, když jsme s tím začínali, jako je třeba ten, ten pohled. Ze začátku, když jsme si to zkoušeli, tak je tam, tak ten byl klasický perspektivní pohled, ale to pak tady v těch krajích vytvořilo takový šikminy a bulánci běhali takhle, jo. My jsme no museli... jasně. A to ti to nedojde, to mně nikdy nedošlo, že to může být problém. Ježíš, to je dobrý. Takže my jsme museli sáhnout k ortografickému pohledu, který vlastně ne, nez, nezmenšuje bulánek stejně. No, zůstávají všude no, stejně. Stejný je nahoře, úplně. já to vysvětluju, kdyby náhodou nikdo nevěděl, uh, nahoře je stejně velký jako dole. No, že to pak jako má další úskalí, že jo. Když, když přidáš třeba ten další rozměr, tak bulánek by měl být větší, že jo? ale on vlastně, ten ortografický pohled to nezohledňuje. A to samé jako různé místnosti, že jo, e, najednou nemáš stěny od těch místností, nevidíš jako mm -hmm. ten, ten prostor. A tady to my jsme jako museli různě vymýšlet, taky jako první modely bulánků e, se ukázaly, že vlastně nemají bříško. <laughs> A my jsme museli to bříško vyrobit, aby ho bylo kam střelit. <laughs> a, takže to... Te, takže a mají tak... klasický humanoidní ryk teda v tom případě? No to, to je další věc, že jo? Jako to v tom není klasická postava, jako ruce, nohy. Bulánek má... Eh, má cípy. cípy. A eh, animátor na, ještě trval na tom, že... Že musí mít kosti dokonce i tady v těch půlkách, aby když upadne na břicho a zemře, tak aby ty půlky povolily. Krásný smysl pro detail, který tyhle ty věci musíte jako umět prezentovat. si můžu něco? Jest, tak jest. Tohle mělo být v tom videu, tím jste měli začít. Jo. Ta animace je opravdu, myslím si, že jako hodně nadstandardní. Stejně jako když jsme se snažili schánět člověka na na ty particle efekty, na ty efekty, uh, tak jako tady na českém písečku není fakt možný nikoho sehnat. Ne, VFXka nemá šanci, no. nakonec jsme ho sehnali v Jižní Koreji. <laughs> my, ví, <laughs> my v Azerbajdžánu. <laughs> Gratuluju, jsme světoví. <laughs> Dobře, že to, to, to je čistě efekty, kamera, chápem rigy, 3D grafika. A myslím si, že na 3D grafiku obecně máte jako pozitivní feedback, takže to by mělo být asi, asi v pohodě. Takže uh, tam ten remaster, respektive ten reskin proběhl pravděpodobně dobře. Co, co vím, že si lidi stěžují je chybějící krev. Mm -hmm. Vy jste jistý byli, ale pouze pro lidi ve startovači. Může se tohle měnit? Nebo jako máte už někde plánu to prostě změnit? Protože setkávám se s oběma názory. pro Promiň, tak. Uh, promiň, promiň. Uh, s, tím, uh, s těma slibama je to taky obtížný. My třeba jako něco řekneme, že by to mohlo být a uh, pak už se to bere jako, že to je hotov son. Ale uh, zrovna s tou krví uh, to tak je. My jsme to opravdu slíbili a hodláme to splnit. Uh, ale vlastně protože v zahraničí ty bulánky nikdo nezná, tak jsme to chtěli trošku využít a vycházet z toho, co jako velí logika, že bulánek je plný peří. A proto jsme tu krev tam nedali, dali jsme tam ty efekty, to rozletující se peří, už jenom kvůli tomu nějakému ratingu, který bychom třeba mohli jako za to schytat. A to DLC s tou krví bude k dispozici, bude k dispozici pro hráče, který, který prahnou po krvi a který ji tam jako nutně potřebují. Akorát to bude možná trošku dřív, než jsme čekali, <laughs> protože ty lidi ji tam opravdu chtějí. Chtějí tam hodně. Takže, takže možná to bude. Bude to nakonec pro všechny? To je ta asi zá, zá, důležitá otázka, protože teď to bylo slíbeno pouze pro lidi v bonusových odměnách. Um, protože teď tě staví do hezké pozice, protože když řekneš, že jo, že to bude pro všechny, co bude pro ty, kteří to mají bonusu? No, tak jako pro lidi, kteří to budou mít v bonusu, je toho nachystaného ještě spousta. Je A otázka je, jestli... <laughs> uh, jestli to DLCčko jako úplně omezit jako, proti ostatní, jako před ostatníma, anebo jim to umožnit, tady v tom vlastně úplně jasno nemáme. Jasno máme, že pokud bude to DLCčko ještě před vydáním plné hry, to znamená, já nevím, na začátku někdy příštího roku, tak to bude k dispozici jenom pro ty lidi, co nás podpořili. Jasně, takže pokud by měla být krev, tak plánujete, že byste ji zpřístupnili pro všechny až v plný verzi. Ano, pokud vůbec. Pokud vůbec. Kromě toho, že teda tady byly názory na remaster a přeskin, tak zároveň tady hodně hráčů říkalo, že se nepřináší žádná velká inovace. Že očekávali modernější přístup, než jenom, můžeme vzít za příklad, místo čtyř směrů použít diagonální i směr, který bude volnější. Proč ne? Uh, no, tak to byla samozřejmě otázka, kterou jsme se jako taky zabývali, ale po zvážení, po pečlivým zvážení jsme zjistili, že vlastně to, ty, to dělá ty bulánky těma bulánkama. Ta, ty jednoduchý osy mm -hmm. vlastně zajistějí neustále jako přehled na tom, na tom bojišti. Jo? Ty máš šanci vidět, kdy se blíží nebezpečí, nebo sám si jako tak nějak chystat, kdy můžeš začít střílet. Tohle to vlastně umožní hrát lidem od pěti let až po osmdesát, protože se v té hře mnohem s nás zorientují. Kdyby to šlo ze všech směrů, tak pak nevíš, odkud to schytal. Jestli tam máš osm hráčů až 12, tak by tam nastal hrozný chaos. Nicméně, jako do té hry, jako v tomto směru stejně přicházejí inovace, jo? Budou tam, bude tam zbraň, která umožní střílet do všech stran. To je třeba ta snajperská puška, která bude nachystaná. Aha. Je tam v levelu bojiště velký, těžký, otočný kulomet, který, ke kterému když se dostaneš, můžeš střílet do všech stran. Ale ty bulánci mají stále to omezení. Je to vlastně taková mechanika, která, která tu hru jako definuje, no? To znamená, že kdybyste udělali prostě devítisměrné volánky, tak najednou prostě to ztratí to kouzlo, to už je ta... to. Už to, nebude, už to nebude ta samá hratelnost. Budeme vám věřit. Přeci jenom se musí výbářům trochu věřit s prototypováním, tak věříme, že tohle to prošlo taky dobrou fází. Ještě tady máme jednu věc, unikly vám klíče. Mm -hmm. Co se sakra stalo? Stala se chyba, uh, udělal jednotlivec uh, a jakmile... Takže interně? Ní... Stala se jako... Jeden z našich programátorů v jednu chvíli v zóně odměn uh, si nepohlídal nějaký skript a odtajnil uh, e-mailové adresy oh. a klíče, které se k ním vztahovaly do té zóny odměn. V tu chvíli měl přístup i člověk, který to hned stáhnul a dal to na internet. Nicméně, my jsme se to snažili vyřešit obratem, okamžitě se to, okamžitě to zmizelo, lidem jsme napsali, dali jsme jim nové klíče a ty, které byly odtajněné, jsme jako deaktivovali. Hráči, kteří už měli ale hru aktivovanou, dostali vlastně jeden klíč jako navíc. A je čistě na nich, jako jestli to dají někomu jako dárek, nebo jestli si tu hru odinstalují a přeinstalují s novým klíčem. Mm -hmm. uh, nicméně jako mrzí nás to, nicméně stalo se a uh, řešili jsme to, jak, jak, jak hned se dalo. Komunikovali jsme s Úřadem pro ochranu osobní vlastnictví, komunikovali jsme s hráčem. Chtěl bych říct, že zároveň je tady spousta věcí, ze kterých by Bulánci měli být pochváleni. Myslím si, že podpora více klávesnic, skvělý nápad. Podpora i rozložení klávesnice a to, že jako dokážete připojit dostatek hráčů do jedné arény, je super. I ten nástřel celkově uhudká nové mapy, které se chystají pravděpodobně a hlavně vás čeká i kampaň to jsme vlastně nezmínili vůbec, ale je tam příběhová kampaň. Já bych rád jenom dodal, že tady mám trochu střed zájmu, protože jsem se podílel na kampani z hlediska Dabéra. Nicméně, i tak mi to nebránilo tě dneska pogrilovat. <laughs> <laughs> tak doufám, že si toho vážíš. <laughs> Vážím si toho. <laughs> tak jo, my si taky vážíme práce, věřím, že hromadou hráčů a budeme vám přát hodně štěstí do budoucna, prosím tě. Takže Díky. ať se vydaří. Díky, Díky, moc. díky za rozhovor.